Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Tři kola zbývají do upgradeu věkovitého dubu. Věkovitý dub je rašící. Pak na nás zřejmě zautočí nekonečná stáda bestií. Všem těžko říct, z jakého směru. A proto rozestavíme všude naše armády. A nakonec přijde úplně z někud jinut. Tady mi překvapí, tady vylezou z hor, z jihu a budeme mít po ptákách. No, uvidíme. Každopádně nejzajímavější situace je teďka tady na severu u Musilonů, kde jsme trošku začali tady líst do zelí nemrtvákům. A porazili jsme jejich největší armádu. Jejich druhá armáda se schovala doma, zabarikádovali se a odmítají vylíst a vzdát se. Jim bude muset asi trošku pomoct. Tady zkusíme zabít tohle agenta, jo, no to nejde už. Já si kolo počkám, doplním si jednotky, to bude ideální. Tady máme všechno, jak má být. A tady zabereme příští kolo tohle. Evidentně už stačí jenom odkliknout kolo další. Technologii žádnou, že jo, tam nic není, tam už jenom jantar, ten utrácet nebudeme. Takže konec. Mral. Aha, to bylo hodně rychlý kolo. Koho jsem já poslal na to hlavní město Musilonu? Armádu Bordelo. Ale teď mi to docela mrzí, protože já to chci pro sebe ten Musilon, vzhledem tomu, že z toho jsou dva jantary. Takže bychom to mohli udělat takhle. A mohli bychom to udělat automaticky, abychom se nezdržovali a pohli s tím, protože tady ty armády nejsou nějak závratný a hlavně, víte co, já si to prvé uložím teda, mimochodem. A hlavně to dobývání trvá vždycky dlouho. Takže, automaticky. Ztráty jsou větší samozřejmě, protože jsme neměli žádný obléhací zařízení a nástroje, ale to dračí helma, wow. Ale to nás úplně 52 tisíc za srovnání se zemí. Do prkínka. Haha, 52 tisíc. A já mám 152 tisíc, takže mi to je úplně jedno, ale zasadíme semínka. Reynard zabíječ lidí byl zabit v bitvě. No, byl to jenom zabíječ lidí, ne zabíječ elfů, takže jsme byli v pohodě. A tady si, co si tady? Durtu má furt dost života, si myslím. Ten jako úplně nepotřebuje nějak zázračně vylepšovat, nebo závratně vylepšovat hitpointy. Že bychom ještě dodělali bystrost, ale tady máme nějaký zranění střelbou, útok zblízka, ovlivňuje dosahu vlastní spojenecké jednotky, to je docela zajímavé, že by se to on kapice globálního verbování, nepotřebujeme verbovat, nákaza chaosu, a dáme vytí lesa, tak. Jo, ještě Otyody, co ty Otyody, ty už to máš všechno víceméně vylevlovaný, co jsem chtěl tady od tebe. Takže přirozené ztráty minus jsou pro obránce a to ale že bychom se bránili a to nebudeme úplně, tak nevím. A tohle slouží taky to, že je úplně jedno, kam to dám. OK. Můžeme kuchnout. Nemůžeme kuchnout. Takže můžeme nasadíme klady na stavbu budov. My stavět nebudeme, protože nemáme co stavět tady v těch sídlech. Zabereme zámek. Tak. A posuneme se tady s... Kdo to je? Strathod. Strathod už se přesune asi do normálního postavení.
zůstane u síní a nere tam mezi hodovními síněmi, protože tady je docela taková oblíbená stezka bestí. Že bychom si dali přepadový postavení. Žádný negativní postihy za to on nemá, takže to je ideální. Tady si dáme teda taky přepadový. A bordelně, tady máme taky armádu. Tyhle, my máme těch armád docela dost, ale jak tak koukám. Dobrý. Nic, jdem dál. Doufám, že teďka nebude útočit na mě, ten bordelo, když jsem mu zadal útok na to. Mírová smlouva. Myslíš jako, že jako budu chtít mír, jo? Ne! Ne! Zoufalý pokus. Jo, mi útok... Hele! Huh? On mi zabil agenta? Ty šmejde. Oni zabili Luren. No tak to... To ne. Okay. Takhle by to nešlo, ale... Já se stejně nedostanu. Dostanu. Tak, dostaneme se hnedka. Oni přišli o jemi? O to, kdy? To si nějak nevšim. Okej, okay, tak, kolik? Jedno kolo už zbývá jenom, ne? Jo, příští kolo to nastane. Příští kolo to vypukne. Bez sranda, že se vůbec nic nestane určitě. Tak, my to zabereme ještě asi tady. Tady nemáme nic, tady nám to budou všechno brát a krást a plundrovat asi, jestli tam, jestli půjdou ze západu, no. OK. Komu zase vyhlašujou válku? Volání do zbraně proti kmenu drtičů lebek, což jsou kde? To je tady. Tak úplně nepotřebuji teďka, zvlášť teďka, přidávat do války. Odmítnout a zrušit spojenectví, no to je skvělý, to mi vezme Jantar zase. Ale tak proč ne? Co ta bančí tam, ta mi bude zase škodit. A je docela dobrá. Jestli mi... Oni zpomal... A nic neudělal. Aha, nic neudělal. Dup postaven. Jo, 15. Počkej, 15? Nebylo tam 20? Jo. Myslím, že tam bylo 21. 15 jantarů, takže 6 ještě. Okej. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Třeba. U tady je ještě. Drtiče lebek porazíme, budeme mít jantarů. Co tady je v hradu Rachar? Jaká je tam obrana? To je slušná obrana, ale... Není to úplně obrana hodná asi boje. Nemají hrad, mají hradby se teda. Hele, dvě kola do velkých ztrát, tak já myslím, že to asi oblehneme a můžeme postavit dvě věže mezi tím na dvě kola. Oni budou mít polovinu ztrát a bude pak easy peasy. Easy peasy. No, bestie zatím nikde. To možná bude až příští kolo. Tu.
Postavíme. Vylepšíme. Vylepšíme tohle třeba. Ty nebudeš bojovník nikdy asi. Možná ti někdy přiřadíme nějakou armádu, až ti budeme věřit více. Průsmyk zubaté sekery. To je hezký. Mlýnské údolí. No snad nebudou blbnout, blbouni. Zelenokošský. A nechaj nás na pokoji. Případně bych mohl poslat naše spojence na ně, že jo? Bastoň, když chtěli tak do války, tak by mohli zautočit na ně. Běžte, hoši. Nastavit cíl. Zautočte. A Žisero... Zautočte. Tak. Výborně. Vyražte a jdeme dál. Smrdíš nějakou hnusnou magií. Oni se furt snaží. 2000 zlaťáků si myslí, že mě přesvědčí, když mám 160 tisíc. Úplně asi, hele, jako ne. Snaha byla. Vrátil se? A sakra. But his spirit is indeed reborn to this world. His immortal soul is anchored to our world through foul magic beyond understanding. His defeat has slighted him. Now he moves for the mountains, intent on poisoning the water that flows from the Silver Spire. Morgur's forces will not relent until you are defeated. You must keep them at bay whilst strengthening the Oak of Ages, for only the Oak's power can hope to break Morgur's hold on immortality. Hurry, there is not much time. Oni uspěli proti Dodan? What the fuck? Neříkej, že zabili Dodan. Útočíme automaticky. Beze ztrát. Nebo bez přirozených ztrát. Nazdar. Naštvali mě. Frakce zničena. Dřevo. Tak. Se vyléčíme. A budeme muset znova naverbovat Dodan pak. A Luren. No tak bestie se tady objevily u nějaký fontánky, kterou prej ohrožujou. A nikdo mi neřekl, že ta fontánka je nějaká důležitá. Myslím, že se tam akorát budeme koupat a ona to je něco kouzelného. Tak jako budeme muset tomu... Nevím, počkáme kola a uvidíme. A když to budou ohrožovat, když se tam budou chtít jít koupat bez plavek, tak jen tam to budeme zatrhnout asi. Bez tým. Co ti dáme? Hejno zkázy bylo fajn docela. Možky první ten nepotřebujeme. Divoké srdce zvyšuje magické rezervy. Elfí oř. Bez oře jsi taky v pohodě, hele. Silnější proti 120 a více mužích. Kolik armád tady má jednotky o 120 a více mužích? Jako fakt? Fyzická odolnost. Rychlost, jantarové kopí je docela, a dáme hejno zkázy. A ještě někdo má nějaký bonus, něco vyleveloval, nějak. Hele, tady se nám, a to by neukáže dědek jeden plesnivej. Dha, drtičkostí. Nejenom dha, drtičkostí, toho jsme zabili, drtiče. Ještě nějaký bestie, my tady víceméně vidíme na celou mapu. Morgul stíno dal. Oni můžou být na stezkách a my to neuvidíme. Teoreticky bychom se mohli vydat s touhle armádou semhle. Jo. Co ty máš vůbec? Stromáka, nějaký jezdce, lučišníky, pěchotu, stromovce. Dobrý. Tak, mé rozkazy. Vidíme, jak se pohne tady Morgul.
Ještě můžu mu říká Mogul, to by taky nebylo úplně ono. Jo, to je všechno. Oheleme se, oni vylezli zelenokošci na nás. Co on má ty orčí jezdce. A on má obra a trola, troly, dva obry a trolové, A no, to nedáme, to se nemá cenu bránit. Takže to dáme automaticky. A on má šamany? Tři šamany, ty kráso. What the hell? Spojenci vytáhli. Se zelenýma kůžema si budou muset poradit spojenci, protože ty mě do té války navlekli. Počkej, a kde je ta pitomá fontánka? Jsem ztratil fontánku. A hlavně se ztratila armáda bestí. Tady je fontánka. Tady byla armáda bestí. Ty nějak postupují po stezce asi teďka. Dobře, my jsme vyléčení, což znamená, že Durtu se bude moci vydat. A tady to vypadá, jak tady ta armáda taky zmizela, samozřejmě jak jinak. Jo, je to moudré, já vím. Přepadové postavení. Ikirin má level, Ikirin je nějaký kouzlo hezký. Ty už máš všechno. Vojácký. Veřejný pořádek si zvýší nasazení vlastní provincie. Volání hvozdů, útok zblízka, hledač nepřátel. To dá na sebe. On je kouzelník, to úplně nepotřebuje. V bitvách v lese. Ale jo, podpoříme velení. Tak schválně, kde se vynoří. Oni mi budou útočit na ty sídla asi. To nebude hezký. Já bych mohl zatím pocuchat. Luren už je připravená, škoda, že tohle nejde posunout nějak. Kde jsi Luren? Tady jsi Luren. Dobře, Luren, ty pojedeš na jih, Durtu pojede přes ty brody pitomí tady. A zkusí Morgura dostat tady. Strathod by si mohl pochutnat na těch goblinech. 48% šance, 36 šance, 40, 48 je největší. Tak ten jejich největší borec. Neúspěch, tak nic. Tak na něm byla největší šance úspěchu, jo. Na těch nižších hrdinech tam zase tak velká nebyla. Dáme sem. Že bych možná vyrazil s tou jednou armádou, s tím Edraelem. Jsem zapomněl minulý kolo. Usadit se. Jasně. Ty už nemůžeš. Dobrý. Máme tady ještě jednoho agenta. Tady máme agenta. Ty si můžeš vydat na tuhle armádu. Ak. Kam zdrhá ten dhal? Co je jediný? Zranění střelbou plus 20% při boji proti bestiím. Ou, 15 kol? Při vole. Toho by se mohlo využít.
19% šance, 41. To můžeme někoho picnout. Kritický neúspěch a máme po agentovi, tyhle. prostě bomba. Agenti lesních elfů jsou opravdu špička ve svém oboru. Co on má? Už víme? Nevíme. Morgur, co má za armádu. Se nám neodhaluje, nevadí. Tak, tady to ještě postavíme. Sluren zajedeme lodí asi, to vypadá na rychlejší pohyb. On dělá nájezd na naší provincii, to není naše provincie, je to naše provincie vlastně. Jo, je to naše provincie. No. Nevadí. Ještě dáme jedno kolo. Uvidíme. Útočí na. Ale nemá nějak silnou armádu. Co Ungoři a Goři? Ne, no, hlavně Ungoři. Jako to prohrajeme, to je samozřejmé, ale... Můžeme udělat co největší ztráty, i když oni se nám ve výsledku vlastně k ničemu asi. Protože stejně nemáme blízko žádnou zásadní armádu, která by ho mohla dorazit, takže... Je vlastně zbytečný. Ale případně můžeme dorazit nějaký regimenty, to je taky možnost. Co máme? Máme orla, máme dva stromovce, máme dva regimenty střelců a leteckých střelců. Letecký střelci budou super, ty budou hodně zásadní proti Ungorům, ty se tam budou hezky dávat. Orlík napadne jich střelecký Ungory a... Tři regimenty Dryád se pokusí vydržet nápor kolika, 5, 10, 14 regimentů Gorů a Ungorů. Ne, ještě tam máme dva stromovce. Já myslím, že pár regimentů bychom mohli zabít. I když oni rychle zdrhají, totiž to je problém u těch bestií, že oni rychle ztratí morálku, zdrhnou a pak se zase vrátí, takže úplně člověk nedorazí. My se můžeme víceméně bránit v tomhle lesíku na kopci. My se můžeme bránit tady na kopci, helejte se. Oni přijdou totiž z téhle strany. To znamená, že my... Vy jste ever ready. Jasně. Mě zajímá, jestli ten orel může sletět takhle dolů z toho útesu, anebo jestli tam je neviditelná zeď. Máte předsunutý postavení? Ne. Škoda, nevadí, zahájíme bitvu. My je můžeme hezky ostřelovat. A pomaličku. Nespěcháme nikam. Obří orel se nemůže skrýt, takže zbytečný ho dávat do lesů. Koho mají na krajích tady? No výborně, Ungory, kopíníky a žádný střelce. Střelci jsou až někde... Střelci nejsou vidět. Kde jsou střelci? Střelci jsou v lesu. Sakra. Šajt.
Přesuneme takhle. Palte, palte, palte a udržíte distanční. A z toho lesu to bude docela na prd asi. Vyjďte ven. Můžete navíc střílet při přesouvání, takže to je jednoduchý. Palte, palte, palte. No. Kde mají ty střelce? Hrdina má kolik level 2? Má 3100 HPček. Jako úplně není moc, ale... Ty hafani tam budou docela problém. A hafani se nás snaží oběhnout. Orlíku, uděláš si něco? Tak. Menší vřava. Jo, je tady trošku více, no. Driády to neudržej. Příliš dlouho. Kde máme orla? Jo, orel je úplně uprostřed bestí. Oh! A driády už padly. Už zdrhají. Stromovci v obklíčení. Orlík taky. Střelci už se stahujou. Driády, trošku se zmátošte. Tak. Driády, teda stromovci zdrhaj. Wow, to odvalil 20 bestí. Akorát nekonečné zástupy bestí se valí a valí. A je úplně dobrý. Valte sem. Já jeden regiment střelců už je úplně v háji. Zjistíte aspoň tenhle regiment. Hele, my se driády se zmátožili. To je driády stromovci. A driády. Kde je orlík? Orlík už je, ne, orlík zdrhá, orlík je tady. Back.
Tak, zautočte na tyhle ty Ungory. A jako myslím, že ztráty budou mít docela slušný bestie. Jako ne, že ne. A konec. Těsná porážka prej, no nevím. No, ztratili čtvrtinu armády, to není jak marný. OK. Ah, Dodan je připravena, skvěle. To ale znamená, že já vezmu tohle joudu, Edraele, a půjdeme na Dha. Vyrazíme vpřed. OK. Vigil by možná mohl... Vilgin by možná mohl sejmout tohle z toho Larguga. Že tady trošku začíná štvát a Durtu je na dosah... Na dosah Morgurovi. A to bude asi zajímavá bitva, kterou si ovšem necháme na příště. Kde máme tu sakra Dodan? Tady jo. Dodan, musíš zaletět ale k Durtovi. To bez toho, bez Dodan nebudeme bojovat asi, to ne. To je, ona je důležitá, ona má kouzla. Jo, přesně tak. Dobře, já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za lesní elfy. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.